Tak jo, čus lidi, tady je Majto.cz a vítám nás u prvního dílu na hru Happy Wheels. Takže jdem na to. Tady už jsem si připravil levely, půjdeme dneska na Pogo. A dáme tady ten Pogo Jump. A jo, tak jdem na to. Juhu. Aha, tak se povedlo. 2. O, 3. To, co děláš srandu? Jak to má skočit tohle? Co si děláš srandu? Krásu, pojďme. Pojďte dáme. No, tuk. To si děláš srandu. Co? Ale no tak. Ne, to je takhle ne. To je zatím easy. Tak, musíme si na to skočit. Dostaň se tam. Ne. Ne, tam ne. Hamička, nepotřebuješ? A musíš se tam dostat. Ne, nedostaneme se tam, jako jestli to tam děláme na to kaš. No, tak to jsme měli. Jsme neskočili na... Tak aspoň... tohle ne, my nebudeme vozit. Ne, ty čunďo. Ty si... Skoč to, ty truple. Uděláš srandu. Ne. Já tě zabiju, jestli tě najdu. Ne, proč tam nedostaneš? Čunďo. Řekni si zase hlavu. No. Jo, jsme bozy. Tatada! Co to je? To je nadal jsme to. Tak, dobrý jsme tady, jak se dáme Jump Deluxe. Welcome to Pogo Jump Deluxe. No, to jdeme to. Testu. Hezky tady děláš umíško. 14 mi to víme, ale převeď v Pogo Jumpu. Často výber noobs menu. 1D, bandage. Jako vážně? My jsme getting better. You can do it. Myslím, že to dokážu. To úplně nice. To je úplně easy. Pojď pogouší. Co je? Skoč to! Krásu, neskočí. I think you are PewDiePie, ne? Ještě nejsme PewDiePie. Jsme PewDiePie. Tak utíka ten nalešek. Test 2. Něco podobného jsme. Tref se do té díry. Nebo ztratil.
Ježkovič. No tohle nám asi nepůjde, koukám. Jo, do odrase, no. Jsi takovej nům. Jestli si budete myslet, že jsem nům, tak jo, jsem nům. Protože já se tam prostě nedostanu. Nejsi prdeleč. Jo, jsme good. Zkusíme proskočit. Ne. Zase jsme ztratili helmu. Mohli jsme dát dva. Tady nic není. Proč tu? Jo, pro, aha. Už je tu gát. Kde je gát? Pojď mi na gát. PewDiePie. Pojď mi nějak. Ne. To další jsme dali, ne? No. Tak, zkusíme ještě jedno. Man Bottlefall. Zkusíme ještě jedno a ukončili bychom to. Ale ne. Ups. Tak ještě jednou, může být? Tak jo. Tentokrát jsme to přežili. Tak, tím bych to asi teďka ukončil. Máme tady tu stoupaní s lžičkou, super jako líčka. Takže pro dnešek se s vámi loučí Majto a zdarec u dalšího videa.